Ahoj, je 7. března 2022 a toto je 15. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Dnes to nebude jiné. Možná už jste si začali říkat, kde je další video. Je to prosté. Celý zbytek týdne byl naplněn prací. V pátek jsem si udělal radost a vyrazil vlakem do Řevnic diskutovat o osobní produktivitě. A i když byla Vánice, z tepla kavárny na náměstí byl docela hezký výhled. Tento týden nebude o moc jiný. Domluvil jsem si 3 dny zakázek, takže pokud se nic nezmění, ve čtvrtek by měl být prostor věnovat se vlastnímu podniku. Téma, do kterých bych se měl a mohl pustit, je hned několik. Ale asi nejdůležitější je aktualizace kontaktů a dát o sobě vědět. V tomto směru mě oslovuje, jakým způsobem uvažují kamarádi ze Sales Hero, že máme možnost pomáhat lidem prostřednictvím naší práce, zkušeností a znalostí. A je pochopitelné, že ne všichni hned teď potřebují pomoc. A když ne teď, je dobré, aby věděli, že tu jsme a že na ně myslíme. A mě osobně na tom nejvíc těší, že se na tom mohu podílet. Mějte se pěkně, pomáhejte si a ahoj.